Vážení diváci, předem bych se chtěl omluvit, že toto video asi nebude úplně podle vašich představ. Omlouvám se za případné problémy, které nastanou během natáčení. Omlouvám se také za nedokonalého kameramana či nedokonalého moderátora. Prosím, nezlobte se za chyby, které v průběhu natáčení uděláme. Bohužel by se dalo říct, že ani počasí není zcela dokonalé, za což se omlouvám. Jinak se omlouvám za prodlevy na začátku videa. Jak jsem se již omlouval, to video není zcela dokonalé, takže již můžeme snad možná přistoupit k zastávce. Ačkoliv Prahou 8 projíždí asi 3 vlakové tratě, je občanům nutno se omluvit, že zde nemají žádnou zastávku od roku 1972, kdy byla zrušena trať na Těšnov, za což je nutno se omluvit případným cestujícím. Tento jistý, alespoň lehce částečný problém, nebo též možno nazvat nepříjemnost, se rozhodla Praha vyřešit zřízením zcela, řekněme, naprosto nové zastávky Praha-Karlín. Omlouvám se, že to trvalo tak dlouho, ale rok 2018 bych, jestli mě omluvíte, nepovažoval za moc příliš špatný výsledek. Omlouvám se, jestli je těžká k nalezení, je to vlastně takzvaně přímo pod koněm. Jestli je to zavádějící popis, tak mě omluvte, myslím pod koněm Jana Žižky na Vítkově. Což mě omluvte za nepřesný popis, je to vlastně severněji, západně úpatí Vítkova. Omlouvám se, že jsem zanedbal také železniční nadšence, nebo řekněme dopraváky a šotouše. Těm bude jistě stačit popis trať 011 z Prahy Libně na Praha Masarykovo nádraží v místě odbočky vpravo na Negrelliho viadukt, za který se musím omluvit, protože je jaksi v rekonstrukci a tudíž nemusí být zcela úplně k rozpoznání. Pěší přístup na zastávku Praha Karlín má své chyby, za což se omlouvám. Zejména je potřeba se omluvit za šířku schodů, jejich technický stav nebo absenci bezbariérového přístupu. Ten by se dal vyřešit například zřízením výtahu nebo šikmé přístupové plochy. Ovšem musím se omluvit, protože si nejsem jistý, která z těchto dvou možností by byla správnější nebo jaksi výhodnější. Poměrně těžko omluvitelný je též přestup na autobusovou zastávku nádraží Karlín, která se navíc neomluvitelně jmenuje Pernerova podle blízké ulice. Neznalý cestující si tak může myslet, že se vlaková zastávka jmenuje Praha Pernerova, což je neomluvitelné. Zastávkový přístřešek vlakové zastávky, vlastně by se taky dalo říct trochu nepřesněji vlakového nádraží Praha Karlín, tvoří palety, dalo by se trochu lehce nepřesně říct ve tvaru v uvozovkách písmene L. Tedy dovolte trochu přesnější či lepší vysvětlení. Na zemi jsou položeny některé palety, na které následuje kolmá zeď s názvem zastávky. Nahoře bohužel chybí střecha, takže se cestujícím musím omluvit, že proti nepříznivému počasí chráněni jaksi vůbec nejsou. V poslední řadě bych doplnil omluvu za hořlavost přístřešku, pravděpodobně ukradené jízdní řády a stržené logo systému ESCO. Přijměte prosím omluvu, že toto na již zmíněné zastávce s přesným názvem Praha Karlín, jak zde můžeme vidět, chybí. Musel bych se omluvit, pokud bych nezmínil zvláštní konstrukci nástupiště. Nejedná se totiž o nástupiště zpevněné typu sudob či tyšer či H130 či jiné konstrukce typické či atypické pro Česko či okolní země či vzdálené země. Nejedná se ani o sypané nástupiště. Toto progresivní atypické nástupiště bych tedy dovolil lehce naznačit neúplně exaktním pojmem nástupiště travnaté. Což mě omluvte, nebyl úplně přesný výraz, pro běžnou veřejnost bude možná pochopitelnější vyjádření, že zde nástupiště není žádné. Zastavují zde linky S1, S2, S22 a S34. Neomluvitelné by ovšem bylo také nezmínit vlakové linky příměstské dopravy, které zde letos navíc zastavují výlukově. Konkrétně se jedná o linky S3, S4 a R21. Také se omlouvám za vlak, který právě vidíte na obrazovce, který zde zcela výjimečně nezastavil. Je mi to opravdu líto, zejména vzhledem k našim divákům. Nechtěl bych totiž vnést mezi naše diváky pocit, že nastává taková situace na zastávce Praha Karlín častěji.
Omlouvám se, že jsem v rámci krátkého videa nestihl probrat všechna důležitá témata, ale pokud mě omluvíte, rád bych se dostal ke konečnému zhodnocení. Zastávka Praha-Karlín má mnoho negativních vlastností, za které je nutno se omluvit. Přestože tedy doufám, že omluvu přijmou diváci našeho pořadu s omluvitelným pochopením, s malou omluvou bych rád upozornil, že některé prohřešky této zastávky jsou prakticky neomluvitelné. Sebevětší omluva tedy zastávku neomlouvá a jistě mě omluvíte, když k těmto omluvám přidám ještě zcela mimořádný omluvitelný trest, kterým je hodnocení -99%. Samozřejmě s omluvou, že porušuji pravidla recenzí na metrobusu, ve kterých dáváme obvykle hodnocení v rozmezí 0 až plus 100%. Ale bohužel prohřešky této zastávky jsou neomluvitelné. Je mi líto.